první. No, rotují hráči. Tohle je dost nebezpečný. Tohle je dost nebezpečný. Jejky nemá nejmenší tušení, že Savior o něm věděl. A nebo viděl tu Vardu včas? Možná viděl. V tom případě by tu informaci tam měl, ale úplně by mi nehrálo a nedávalo smysl, proč by se nerozhodl fightit svého soupeře, když má Halo Blade Zina, který na levelu 2 fakt zmlátí snad úplně každého. Se rozhodl jít pro trade, Jakey prostě přeběhl na druhou stranu, kde vezme druhého kraba a hold prostě obětuje trochu času. Což ale vyblokuje evidentně, evidentně ztratí i ten blue buff, což... Jakey hraje s rozumem. Jakey, je neuvěřitelný. Jakey se hrozně leklo toho, že Tarky s Optimusem rotovali hold prostě dřív. Podařilo se jim zapušovat Vaskyra s Charkou a... Tam samozřejmě vznikla ten největší strach. Rovněž je Saulius, co si tak vybavuji, tak rotoval dříve než Dredd. A tudíž Savior tady získává tři buffový start. A naopak, on dává i blue buff Sauliovi proti Dreddovi. Oh můj bože. To je velice nepříjemná záležitost pro Dredda. Tímto samozřejmě se dá očekávat, že Saulius bude midlane pushovat neustále. A to bude Cassiopeu držet pod svojí vlastní věží. Tohle je neskutečně nepříjemný pro Cassiopeu. Mně nenapadá, co přesně by se tady muselo stát, aby Dredd prostě nezačal teďka prohrávat tu midlane, neboť Syndra, která může spamovat spely a u toho se pohybovat, respektive ty Qčka, to všichni znáte, tak dokáže velmi dobře trikovat ty poisony a u toho neustále poukovat soupeře. A v čem má Syndra v early game největší problém? Je, že to nemůže dělat furt, protože na to nemá manu. A tenhle problém teď byl kompletně vyřešený a Saulius se může těšit z téměř neomezené many na nějakou tu chvíli, kdy získává další potion ze soupeře. Já myslím, že Drake je velmi šťastný, že získal alespoň to něco málo, že získal ty 300 na Corrupting Potion, který byl teďka zaplíná extra damage na Dredda. Ale Dredd už s polovinou života. Teďka stojí za svou polovinou midu a jenom doufá, že mu třeba Jakey přijde na pomoc. Nebo že to nějakým způsobem zapušuje a sledujte, co teď dělá Saulius Dreddovi. A není vůbec nic, co by si Dredd prostě sám teď mohl dělat. On tady přijde prostě o tolik expů minionů, až teď to teprve začíná pušovat k němu. Dredd velmi zkušeně a trpělivě vyčkává, až ten lane management vlastně zajistí to, že ta vlna přijde směrem k němu. Saulius tady buď vidí šanci soupeře divenout, získat na něm extra damage a... Nebo on ani nemusí divovat, ty mu stačí prostě držet kontrolu nad midem, získat vždycky lepší recall timing, což se děje i v tento moment. Saulius zpět do báze pro boty i control ward, aby samozřejmě držel tu vizi kolem. Přesně, pro Dredda je tohle naprostá tragédie, on teď ještě musí zapošovat navíc jednu vlnu. Což soupeř má dematerializovač, který se mu v tenhle ten moment aktivuje a který v tenhle ten moment bude moct použít. To znamená, že další vlna, která přijde, by měla být Canon Wave vlna, pokud správně počítám. A kterou Saulius zvládne vyčistit extrémně rychle díky dematerializovači a navíc zrušil Dreddovi recall. Tohle je naprostá tragédie pro midlane. Naprostá tragédie pro Dredda. Co se lane managementu týče, slow push nastavený směrem k němu, to je ztráta jedné vlny extra kanónu, už teď teče o 10 milionů, minimálně o dalších 10, bude téct i nadále. A navíc nemá na kapku, nebo rozhodl se při nejmenším jít pro ten Lost Scepter jako první. No, nechci říkat, že jsem to říkal, ale ten souboj o midlane, to je to, kde se musí. A je strašně snažit pomoci Dreddovi, oni musí nějak vyzvat Saulia. Ten má vše nastaveno úplně perfektně, ať už to zvládl sám individuálně, tak i týmově. Bacha, teď snaha odchytit Saviora tady na Pešu, ale kde Jakeyho? Vidíte tam Miasma, skvělej sidestep od Dredda, netrefuje Kvečko, ale má flash, bere first blood a najednou chaseuje Saulia. Ten má šestku, Dredd nemá flash, má ale bariéru a kdyby Jakey naskočil na Saulia, tak by byla šance. To by tady ale nesměl být Tarky, evidentně přišel včasný gol. Saulius! Tady zvládl ještě nějak ukajtit, ale naprosto výborně, co tam vymyslel Dredd, já doufám, že dostaneme záznam téhle situace. Sledujte, jak přišla ta miasma a do té miasmy pak přišel hnedka Jakey s flashem, to bylo výborně zahráno od dvojice Sae Strenčín. To si užiju tady tenhle ten replay ještě jednou. To bylo takový film pro dospělý, pro midlandry. Jakože fakt dobrý. Je fakt to bylo jako, že když jungler má mozek a zahraje to dobře, tak mwah. Chápeš, já jako jsem nechtěl říkat to slovo, ale vy jo, je to víte, dobrý, co jsem tím myslel, je to moc dobrý, jasně, já ti naprosto rozumím. A
Připomeň mi, ten kill šel navíc pro Dreda, ne? No, což jasně. Je prostě ta úplně úžasná věc. Tak tady je toto dobrý, jo? Tak prosím. A teď kvenčko trefený. A teď tam jazma. Oh! To je prostě ono. Chápeš, hnedka flash, aby toho Saviora zdrželi v té miasmě a sleduj, jak celou tu dobu. Dread vědom si toho, že dostane stun od Syndry. Šel, on nedával damage do soupeře, jelikož věděl, že přijde vlajka combo, takzvaně od Jarvana, a tím pádem se rovnou posouval směrem dopředu, aby ho pak mohl naflashovat. Samozřejmě, naprosto výborně zahraný. Se otázka zněla, proč vlastně tedy ve dvou nešli i po Syndře. Oba dva samozřejmě na tento play na Jarvana použili flash a hlavně byl nahlášený i miss na Tarkyho. Ten přicházel do midlane dříve, takže správně se spokojili hráči AS Trenčín s jedním killem a hlavně okamžitě potvrdili větu, co jsem řekl hned předtím. Je potřeba nějak vyzvat ASobu na midlane. Nepodařilo se usmrtit Saudi, ale kill padl a first blood jde pro Dreda. To je extrémně důležité, protože samozřejmě nějaké finance jsou pro něho potřeba, aby se dorovnal ten rozdíl, který on ztratil právě na základě blue buffu a všeho toho, co se událo na začátku celé té laning phase. Doufejme, že... Ale v AS Trenčínu je veselo. To je pozitivní. I přesto, že ztratíš první mapu, když se tam dokážeš takhle řechtat v pauze. To znamená, že evidentně... A jako... Upřímně, AS Trenčín je ten poslední tým, u kterého bych viděl nebo očekával nějaký tilt, že by si říkali, to je v háji, to už se nedá vyhrát, zvláště s těma zkušenostmi, který má Jejky s Vaskerem, tak minimálně tihle ti dva hráči by měli být schopni vždycky mentálně podržet ten tým. Ještě k tomu jsou to, jak to říct, velmi veselí lidé, dejme tomu. Nechtěl jsem použít slovo takový trolové, jo, trošku, takže já myslím, že ono tam bude veselo, ať už to bude 0-10 nebo 0-50, což je samozřejmě extrémně důležitý pro to, aby se reálně dalo vůbec vyhrát. Ten mindset toho, že o nic nejde. Je to zábava a my se tady bavíme. To? O vás mluvím, no. Sám přesně mě kouká. Já tě vidím. Jo, i mrkat na mě budeš, no. Dobře. No, hele, kill šel pro Cassiopeu, což je hrozně důležitý, jelikož ta ztrácela na midlane proti Syndře. Já nemůžu říct, že by díky tomuhle killu dokázala teď vyhrát tu midlane. Myslím si, že spíš to trochu tu midlane srovnalo, jelikož ten goldový rozdíl tam byl docela značný. Seulus našel spoustu CS, navíc díky blue buffu, který sám o sobě mu dal spoustu peněz a expu. A tím pádem mluvme o tom, že teď se to vlastně teprve srovnalo, že teď teprve bude po nákupu Dread na tom zhruba stejně jako Saulius. Myslíš, že půjde do... Si koupí týr, ne? Já přemýšlím, jestli... No, týr by asi stavět měl, už jenom kvůli tomu, že nehraje tu kometu, hraje Face Rush a tím pádem se dá předpokládat, že bude chtít normálně Seraph Embrace, která by byla extrémně dobrý item pro scaling, klasicky. Nicméně, co se tady nabízí, a není to úplně tradiční item, ale nemusela by to být ani tragédie a je to specificky proti Syndře velmi dobrý, tak je Abyssal, Abyssal Mask. Protože můžeme mluvit o tom, že je to double AP kompozice týmu ASUBA, která víceméně bude chtít nalítnout do fightu téměř na melee range, minimálně pro Kennena to platí. Vayne má taky malej range, to znamená, že ten bonus damage by dokázal obsáhnout i ji v moment, kdyby se do ní Cassiopeia pustila. Myšlenka zatím určitě je a máš pravdu. Nemyslím si, ale Dread je takový typ hráče, který půjde do defenzívy. Myslím, že AS Trenčín k tomuhle budou spíš přistupovat tak, že si řeknou, zabijeme je rychleji než oni nás a ono to vyjde. My jsme mluvili teď samozřejmě pořád o midlane, co se ostatních linek týče, tak zase čistě na základě paměti, myslím si, že Vondro byl na tom relativně even s Kennenem, nebo tedy vyrovnaně. I na bottom lane se dařilo Charkovi držet samozřejmě tempo s Vayne. Tam se ale budeme obávat pro bottom lane AS Trenčín, protože víme, že v momentě, kdy přijde Blade of the Ruined King pro Vayne, tak to je přesně ten moment, kdy Vayne najednou vlastně vyhrává ten matchup proti Ezreovi samotnému. Jungle matchup, i prostě, mluvili jsme neustále, jak je to dobré pro Dreda, i pro Jejkyho je to samozřejmě moc dobrá zpráva, protože on ztratil vlastně svůj blue buff hned na začátku a i ta pouhá asistence přináší nějaké bonusové expy a tuším, že i něco vylíčoval z midlane a já už podle zvuku slyším, že jsme tedy zpět a můžeme jít zpět na Rift v grand finále celého Hitpoint Legends. ASUBA zatím vede v sérii 1-0 nad týmem AS Trenčín.
zatímco Vasquez tady dělal hroznou tarkovinu. Neboli smrděl na midlane v moment, kdyby to enemy midlaner nemusel čekat. V moment, kdy se pušuje Linka směrem k němu, teď je to změněno a samozřejmě boostnuto ten dematerializovač Oli na top lane, který Vondro evidentně challengeuje a který přijímá, bude tam Empower Transition, výborný sidestep. Ultimátky na trade, ale sledujte, jak krásně si Vondro pohrál se svým soupeřem. Robocop tady nenašel dobrou odpověď na ten jeho all-in nebo trade, nebo cokoliv to mělo být, ono na rovinu. I když tuhle hru hraje Aery, protože věří, že ten kill sebere, nemá Ignite. A asi všichni si dovedeme představit, jaký to je zabíjet Vladimíra bez Ignitu. To je prostě téměř nemožný. To je snažit se prorazit zeď hlavou. Jako. Jsou na to lepší věci, třeba kladivo. Takže podle mě to Robocop už znovu zkoušet nebude, minimálně protože je to škoda cooldownu. Z jeho perspektivy bych to tak klidně nazval. Ten Vlad to, pokud Vlad bude mít aspoň nějaký nákup, a jakože by Vondro měl zvážit to, že si bude koupit i něco jiného, než tu jednu prošlapanou tenisku, kterou tam má, tak v ten moment si myslím, že už to prostě nepůjde, jakože on mu vždycky strhne. A Dread vyzývá 1v2, tohle toho bude hodně bolet, zapíná tu bariéru, včas dostává all-in Petrifying Gaze, ale tohle nemá jak zahrát. Takhle ne. A Jake tady navíc skáče mezi dva hráče, nakonec to ještě vyzývá, je tady trade killů, trade junglerů, ale nevěřím tomu, že Jake udělá něco navíc, dokonce kill odevzdá Bane. A špatná 2v2. Kterou tady zvolili Jakey a Dread. On je docela zázrak, že ještě Jakey z tohohle získal jeden kill, protože Dread tam šel tak hrozně zle. Bez flashe nabíhá prostě do kleští mezi dva hráče. Je okamžitě trestaný. Se zase nějak spolehal prostě na tu Petrifying Gaze, ale se prostě dobrovolně. Dread dostal mimo pozici. A přesně jak říkáš, kill navíc pro Vayne a nejenom kill, i red buff k tomu přidáme, což Charka určitě neocení na té bottom lane, takže bude muset prostě utrácet manu na to, aby prostě jenom pushoval vlny minionů a nikdy se nedostal do křížku proti Optimusovi. Utrácet manu Ezreal s Fatalancy a Kapkou, myslím, že mu to za stolik nevadí. A ten mana bar už je tam jenom, ten mana bar se tam obrazuje. No. Vy specifikuji, bude si muset držet lepší range než doteď. Ano, ano. Okay. Jo, to, protože jako kdyby ten mana bar tam už má jenom asi z formality, jelikož Ezreal v momenty má tady tenhle ten nákup, tak už manu vůbec řešit nemusí. Navíc tam má ještě dvě sušenky, dva biskety, který se mu tam válí, do toho dostává furt další dropy, ještě má teleport, takže kdyby náhodou se stalo, že by měl pod 3000 many, tak si může backnout, že jo? A tak dále, takže ono díky tomu, že AS Trenčí navolili relativně dost safe botlane, která má velký range, dost crowd kontrolu, dost damage a tak dále, tak bych řekl, že je to vlastně vážní interakce. Já si myslím, že to přerušil no, sám Optimus. No, Optimus to přerušil, no. Protože ty Winds of, nebo jak se to jmenuje, Winds of War, tuším, kvéčko od Galia, evidentně neprojdou přes ten Unbreakable, byť oblítali toho Brauma. Trochu jinak. Ono to prošlo směrem na Optimusa, ale Guardian vyblokoval to poškození. A nebo? To znamená, že on Optimus mohl jít back, ale sám to přerušil. A zůstává samozřejmě na lince. Myslím, že to byl klasický bait hráče, který afinguje, že jde zpět do báze, ale ve skutečnosti jenom se snaží získat nějakou manu ze soupeře. Když se Laskera, nějaká teda ta mana získala. Takže proč by Optimus bez teleportu šel zpět do bázy, když vlna ještě nebyla úplně napušovaná a když měl red buff. Dělá docela dobrý pouk, to bou hráčů, jak vlastně ta Charka trefují své spelly Optimus. On samozřejmě má svůj Vampiry Scepter, nějaký ten lifesteal, ale teď Vasquez s Charkou získávají prioritu nad bottom lane. Souboj ale bude tady kolem Rivzeralda. To není dobrý, Jakey se nechává odchytit Katalysma, Slicing Milestorm. Zajistí, že Suva získá kill na Jakim, který tady úplně na blind zabíjel Heralda, evidentně spatřen soupeřem. Bez jakékoliv šance dostat se pryč. Bez jakékoliv šance zabít soupeře. Tohle bylo hrozně jolo. Tohle bylo prostě random. Jenom tak zkusit něco a třeba to vyjde, řekl si Jakey. No ale místo toho odevzdává goldy a ještě připravuje ten objektiv pro Saviora, který si ho mile rád s dovolením nabídne. Za mě překvapuje, že se nepokusili Dread s Vondrem nějak bojovat o Rivzeralda, i když by to byla 2v3 situace. Savior neměl životy, neměl ultimate, Robocop taktéž ne. Tam si myslím, že klidně se o něco Dread i Vondro, kteří oba dva své ultimátky měli a měli i flash, takže se o to pokusit jakože mohli.
Nestalo se. A jak říkáš, Riftral tady jde pro tým Suba, kteří většinou, alespoň co jsme viděli tady na turnaji, tak se Riftrala používali směrem do bottom side. A proč ne použít Riftral právě pro Liku, kde máš Vayne, a získat nějaké ty pláty. Když vlastně reálně bottom lane je ta jediná linka, která opticky, řekněme, prohrála, i když samozřejmě... Ale. Není, co se mě jenom týče. Savior to ví. Savior tam hodil vlajku a když neviděl red buff, tak na minimapě se mu ukázalo, že red buff je na svém kempu. To znamená jediné, že red buff musel být v keři. To znamená jediné, že ho někdo v tom keři musel asi zabíjet. Vědomí toho, kde se zhruba soupeř nachází, AS Trenčín, ale zkouší. Oh, tohle škoda, Vašek měl trefit. Nicméně Jiky flashuje po Sauliovi, Miasma, ale přichází hrozně pozdě a AS Trenčín se prostě nedohodli, jak tohle zahrajou a najednou to vypadá otřesně. Je tady sice Bondro, ale dobíjá i Robocop, ten hledá Olin, shutdown bere Karka, ale stojí to Jikyho život. Bondro utíká pryč, Basket kupuje čas, Karka nemá životy a chaseován Robocopem, musí jít do flashe. AS Trenčín přeci jenom zvládli alespoň trejnout killy, ale sledujte, kolik flashů bylo obětováno z obou dvou stran a přeci jenom Esuba si jde pro ten objektiv. No, ještě Charka se snaží přijít, ale bacha, teď stojí na vizi a je tam Saulius. On si odskočit zpátky, Véčko letí přes jeď a Saulius si našel Charku přes to všechno. Bondro mezi tím kupoval nějaký čas, ale znovu to bylo víceméně jenom odevzdání killů. Absolutně špatně nasetapovaný teamfight od AS Trenčín, kdyby tady ty spely, ten all-in s tou miasmou přišel včas, tohle mohl být fight, tohle mohl být Drake. Mohlo to dopadnout o mnoho lépe pro tým AS Trenčín, oni si tam našli docela dobrý start, dokázali vybejtit Bromu štít, dokázali dostat i Saviora do svízelné situace. Ale pak samozřejmě zase zaúředoval Saulius, který prostě kontroloval ten jeden choke point, přes který se snažil dostat Charka. Ten navíc vyhodil svoji ulti úplně mimo a Esuba z toho všeho i dokázali usmrtit vlastně dva hráče a získat i Drakea. Navíc získávají nějaké ty pláty pro Vayne. Ten vás ale bude muset teď utíkat, což samozřejmě naprosto všude zvládá. Double Infernal pro Esubu. Jediný obrovský štěstí pro AS Trenčín, že champion, který to využije nejvíc, je v úvozovkách jenom Syndra. Není to tak hrozně děsivý, jako by mohlo být, nicméně sledujeme Jakyho, který evidentně hledá Sauli a rozdává, ale stun na to Leo ještě může stát život a to se jaký děje, v zádech je ale Dread, ten dává Petrifying Gaze, ještě followuje Saviora, až teď vidí Robocopa, ten má ready svoje cooldowny na to, aby rozjel nějakou parádu, Robocop ale stále nemůže najít ten CC, až se Saviorem se jim podaří sebrat i další kill a AS Trenčín znovu v tradu, který nevychází. Zase prostě jeden step kupředu navíc od Dreda. No vypadá to, že ano, na bottom lane. Rušil baráž byla použitá od Ezreala každopádně. Target, co děláš? On se tam hrozně dlouho zapomněl, nakonec použil ultimátu, koupil z času, přichází pingy, jako by tam měl být teleport. Je to ale jenom Kennen, který jde přes řeku, pokud si AS Trenčín dají bacha, tak tady by měli stěnout utéct. Nicméně Lightning Crash hodně pomáhá Kennenovi, který však byl spatřen a rozhodl se jít pro recall. No, ještě jednou tedy, co se vlastně stalo na bottom lane, Optima se prostě nechal, akorát trefil vlastně Krušov baráž, netrefila, nicméně Optima tam... To nějak no, tancoval až dotancoval. No to je někdy nepříjemné, kolem té věže klikat správně, ale teď se stalo Optima, že klikal před tou věží, Riftral na mid lane, tahle věž by měla jít k zemi, když je tady zase ulti otevřela, ta trefí jak Saulia, tak Saviora, ale přeci jen. Ta věž tedy padá. AS Trenčín, ale v tomto zápase jsou jednoznačně týmem, který dokázal dorovnat ESU, alespoň co se financí týče, 200, dokonce i pro ně. Takže tohle určitě bude kompetitivní zápas, který nás čeká. I ten mi začne, se to začíná tvořit i právě pro fotbalistpaka, tohle bude Olin. Bondro už ví, že má problém, okamžitě zapíná všechny cooldowny, snaží se koupit trochu času, stihne se healnout přes Transfusion. Super. A sleduj, tady je Jinky. Robocopka má jít doprava, nemůže nalevo, je věš, co mám dělat, umírat. Bondro bere kill, Basket bude další, neboť na top lane mezi tím Esuba získává solidní play, který je moc nestojí a vyměňují doslova jeden kill na bot lane za dva na top lane. Bacha, Petrifying Gaze, Drecen, jeden kill. Výtečně, Savior se podíval Meduze do očí.
Red ví, co to znamená, extra goldy pro něj, přesto ale E-Suba zase. Všimněte si, jak prostě AS Trenčín vyhledává, nachází a dělá velmi dobré a sympatické situace, které ale E-Suba dokáže vždycky nějak protočit a využít ještě líp. No, Charka, bohužel pro něho nebylo moc cest, jak utéct. Moc se mi líbí, jak Savior drží vlastně svá komba do posledních momentů a vždy si najde ten svůj cíl. A co toho pochválit, tak pak se bohužel pro něho stalo toto. Dread nebyl asi nikde spatřený na žádné kontrolce. A snadný odkyt. Nakonec dva Jejky za jednoho. Jejky. To už je po pátý, kámo. No. Riskantní play, o které se AS Trenčín pokouší, když oni si možná sami neuvědomují, jak close vlastně teď jsou se svými oponenty, že tohle jsou prostě risky, které se nemusí dít. Ty můžeš hrát mnohem klidněji, scalovat prostě, přesně jak říkáš s Vladimírem, dát ten prostor Cassiopeia, aby taktéž nabrala své itemy. Rovněž Charka bude co nevidět moc jít pro další Tier of the Goddess. Jsme na peči 9-5, takže double stacking tier itemů stále funguje u Ezreala na tedy Hitpoint Legends. A ta late game je úplně super pro AS Trenčín, není třeba prostě bláznit a chodit někam do soupeřící jungle rado. Kromě toho Fame tady nemá zas tak velkou value, my jsme mluvili o double infernálu. Proč to pro Esubu nemá takovou váhu, jako by mohlo mít? Je to z toho důvodu, že Fame je hlavně on-hit marksman, zvláště s tímhletím buildem, kdy itemizuje hodně do attack speedu a tím pádem vlastně z celkového poškození tolik nezíská, ale sledujeme ten fight, neboť to vypadá, že Esuba opětuje palvu. Tady je ale chargenutá Fame, která má problém. Stopoče přichází a Optimus rozdává nějak damage. Bože můj, Optimus! Zvládli tohle! Optimus! Bože můj! On si nepro tu Pentu, zkáze obzeru, Pentakill, ze pro Optima, Marksmana, týmu E-Suby. A naprostá fenomenálnost podání litevského Marksmana, nechápu, co se stalo. Jen co řeknu, že Vayne nemá takovou value, jak si dá Pentu. Nechce to za mě někdo převzít. Tohle jsem snad ještě na Legends jakože neviděl. No ještě jednou tedy, samozřejmě snaha odchytit Optima se skvělý. Glacial Fissure od Tarkyho, který zpomalil, tam vidíte, jak Cassiopeia se snaží teprve doběhnout, ale Vondro nějak nenacharžoval plně své DPS od Vladimíra, tady přichází z flanku Robocop, dodá ten potřebný stun pro to, aby Optima se dostal do bezpečí. No. Víš, co se tam stalo? Víš, proč Optimus přežil? Savior nějak kliknul trochu doleva a vyblokoval Tides of Blood, který letěli na Vayne. Protože si stoupil před tu Vayne. A tím zachránil Optima a ten vyčistil fight. Tohle to byl fight pro AS Trenčín. Kdyby tam byl milimetrový pohyb doprava nebo doleva jinak od Saviora, tak ten fight vyhrajou AS Trenčín. A Vayne by tam zemřela v tom crowd controlu. Saulius to hraje na Jakeyho, ale aspoň strainer tam na ten moment. Vládá to tady vydavé trojice ještě nějak potočit, to pro něj není žádná tragédie. Charka už asi věděl, že musí buď zkusit brstnout soupeře, než vykrástí účko, nebo je mrtvé, jak skočil ještě Arcane Shiftem dopředu. Nevyšlo mu to o... Ani nebudu říkat o kolik, tohle to byly setiny. Tohle byly setiny, které rozhodovaly. Nicméně žádný velký problém pro AS Trenčín, oni jsou rádi, když se tradujou killy. Yes. Jsem stále ještě v šoku. Najednou úplně zavládlo hrobové ticho, protože co Optimus potočil, a víc on za těch 5 kill nakoupil úplně celý Phantom Dancer, což je přesně ten štít, který potřebuje pro to, super, aby přežíval právě to kombo a AP hrdinu Cassiopeii a Vladimíra. Bude potřeba teď čekat dokonce na penetrační itemy pro právě APčka. No teď... No doufejme, že AS Trenčín stále ještě najdou v sobě vzdor a že samozřejmě ještě zabojí, protože může se povést nějaký dobrý teamfight, kde se ti podaří skutečně na ten jeden Galio Taunt najít nějaké dobré
dobrý, nějaký dobrý Petrifying Gaze, Hemoplake a tak dále, Vasket by se měl teď dostat do bezpečí, uvidíme, jestli se pokusí nějak vyzvat hráče AS Trenčín z Duklu dvojici Starky a Savior, kteří zde pracují na vizi samozřejmě kolem Barona, protože recondition kolem Barona se naprosto otevírá díky té Vayne, která má spoustu attack speedu, Blade of the Ruined King, máš tam Mountain Drake, máš dva Infernal Drakey. Baron je naprosto logickým playem, který by se od ESOBY měl stát, co nevidět, aby urychlili. Samozřejmě ten jejich snowball, ale nesmí se nechat Charka utěknout. Charka odskakuje zpátky, má flash, to znamená, že uteče, ale Vasket je najednou problémem. Xavior dostává spoustu damage, ale stále je tam Saulius, true shot baráž, nebude stačit. Chybělo málo, chyběl Robocop na bottom lane. Nějaký ten damage. Robocop na bottom lane. Ještě Sauli ale na mid lane. A nějaký bláznivý play, Saulius znovu skáče evidentně do několika hráčů, aby zabil jednoho z nich. To je Jakey, který má ale, nebo měl 1-6. Saulius by neměl tradovat killy s junglerem, který je úplně k ničemu v tomhletom zápase a raději plnit tu roli toho stunbota pro svůj tým, protože je evidentní, že když Saulius hraje Syndru, tak ho to hodně zlobí ten prst na flashy. On flashnul proto, aby zabil Jakeyho, který nepoužil v podstatě vůbec nic a tradili se vzájemně. A ten kill, pokud se nepletu, šel pro Charku. Což je úplně optimální trade killu pro AS Trenčín, navíc s asistencema a ještě spálili Summoner spely. Lepší už to být nemůže. Tohle jsou nevinucené chyby ESOBY. Dvakrát se to stalo u Savileovi, skoro jako kdyby si řekl prostě, hele, Vayne má 8-1, já tady můžu upovat. Odezdává nějaké ty killy pro Charku, což ano, jasně, dá se to říct, ale pokud budou takto ESOBáci po jednom umírat, pokud Robocop nedokáže držet ten matchup proti Vladimirovi na bottom lane, tak samozřejmě AS Trenčín se můžou snažit jenom o to, aby prostě jenom nedovolili Barona soupeři, aby se nenechal, aby se jenom odpošovávat vlny. Samozřejmě k tomu jim slouží ten Ezreal s těmi Mystic Shoty, s tím Poukem, aby právě kontroloval ty nebezpečná místa. ESOBA nejdřív, specificky proti Cassiope a Ezreal, musí se soustředit na vizi, než vůbec toho Barona začnou. A oni jsou... Nicméně, abychom nebyli svědky i druhého pentakillu. Trošku opomínáme a díky tomu killu na botlane nám bylo připomenuto, že celou tu dobu, co my si tady bavíme o tom, že je Optimus tohle, Optimus tamto a Jakey umírá, tak celou tu dobu si Vondro tiše, potichoučku, sám, klidu farmí na svém Vladimírovi, sem tam sparmí nějakýho křečka, extra goldy. A najednou vidíš, že tady je Vladimír, který se reálně velmi brzo dostane na 3 itemy, protože má rozestavěných hned několik itemů. A to je moment, kdy Vladimír joinuje teamfight. A to je moment, kdy Vladimír na kombo, ať už rezistence, nerezistence, tu Vayne prostě vymaže. No, správně, ale si všimněte, jak Optimus vlastně itemizuje, už tam má dva Magic Resist itemy, velice důležitý Quicksilver Sash, přichází proti tomu Galiovi a samozřejmě i potenciálně proti Cassiope a Ult. Taktéž Savior už postavil nějaký ten Magic Resist, sebere si tady Red Buff se svým smitem jen tak. No, teď. Pokud se nepletu, tak tam je Adaptive Helmet pro Saviora. Teď to bude extrémně obtížná fáze pro AS Trenčín, protože přidáme k tomu, že ESOBA získala i druhého Mountain Drakea. Ta skladba 4 draků, které dokázali ESOBáci získat v této hře číslo 2, je naprosto perfektní. To tady můžeš chtít snad víc. Bacha, Final Hour, zapnutá Optima. Tohle bylo trochu ukvapené, ale... Ach, zkusil. Hele, je to Vayne player. Prvně střílíš, pak myslíš. To je jednoduchý. Optima zapl Final Hour a už to tam tumbloval dopředu a bylo mu docela jedno, že nevidí celý tým AS Trenčín, ale by náhodou Vašek měl za sebou 6 kamarádů. Tak mu tam dají počuní asi, ale to je jedno. Rozhodl se nakonec stáhnout zpátky. Neměl ten takzvaný Vayne syndrom, že už jsem popl cooldown, tak už musím skočit do 5, to už jinak nejde, že jo? V klidu to stáhnul zpátky a jenom si počká na Final Hour, kterou má za chvilku znovu a voilà, můžeme rozjet druhý teamfight. Navíc Saulus se blíží na svůj timer flashe a AS Trenčín určitě tenhle timer mají, ale jakož nemá QSS ani Banshees, tak by reálně v následujících vteřinách prostě chtěli s tím Vaskerem, s tím Galiem naflashovat do Tauntu tu Syndru, sebrat na ní ještě jeden pick, to by bylo hrozně dobrý. Jenomže ono se to moc nedá, protože Saulius se pohybuje výrazně
Nebo tak, on tak jako píkuje tu polovinu té mapy, takže se pohybuje na své straně, navíc vyhrávají, mají dobrou vizi a mají dobrou kontrolu a sám o sobě on je dost silnej. Jelikož i když o něm moc nemluvíme, tak má 2,5 itemu, má Ignite a je to Syndra, což víceméně stačí na to, aby ohrozil ostatní hráče na téhle mapě, jelikož nikdo tady moc nevydrží ze strany AS Trenčí. Ani Galio by nepřežil Burst, když na to přijde. Souhlasím s tebou. Tak jako tak, ale tenhle zápas, i když se stal Gigaplay od Optima, tak rozhodně není ztracený. Tam jsou 3 itemy na Cassiopeia, je tam už Voidstaff pro Vladimíra, Charka taktéž stakuje svůj Archangel Staff a také Suba musí pro nějaký rozhodný play a dělají ho tady Tarky dobře vyblokoval. Tu trušil baráž, Saulius drží choke point, ale podařilo se to, co AS Trenčí musí udělat. Mezitím Vladimír pushuje bottom lane. Tohle bylo velice správně zahráno od AS Trenčí. Pamatujete si, co jste viděli včera? Optimus, který jde na bot lane bránit hráče, který nemůže už sám, nebo pomůže bránit hráče, který už to sám nezvládá a hraje teleport. Tohle je Esuba strategie, jak hrát proti split pushi, to se děje. Dvojice Esubáku jde okamžitě odbránit Bondra, jak moc tohle připomíná, ale o něco upgradelou hru, kterou hráli Extatus proti ESUBě. Evidentně jakoby si byli vědomi, že možná tohle to je ta cesta, jak ESUBu obehrát, kdy neúplně perfektně využívají pak své teleporty zpátky do fightu a můžeme si připomenout ten moment, kdy Optimus... Vaka, rikolování na Vardách, tohle si musí... Savior hned cítí příležitost, ale Charka reaguje. Savior věděl, že když přijde Arcane Shift, tak pak může dát Katalysm. A následně spálit i flash na Ezreal, což se ale na ten moment neděje. No jakože Suba velice rychle musí začít řešit ten problém, který tam je s Wondrem. Další pokus o Barona, basket přichází, Charka naštěstí nezasturovaný pro něho, Trušo baráž letí. Je tam dost damage, Dread je odkycenej, stále má ale svoje cooldowny, on to kajtí, Charka ale mezi tím nejspíš umírá, nevím jestli dal se na Embrace nebo nede, ale teď je to na Jakim. Jakim versus Savior, bude tohle to smite battle, kterou Jakim zvládne uhrát. Optimus mezi tím chaseuje, nakonec se rozhodli jít run down proti Jakimu, to se děje, Jakim umírá. Dread mezi tím nemůže porazit Optima, ten umírá taktéž. Bondro stále pushuje bázi, ale Esuba ví, že tohle je jejich Baron, tohle je Baron powerplay, kterého dorazí Saulius. Parále inhibitor. Palaj, věš, tohle není tak špatné pro Trenčín. Velice správně zaexekováno té soby. To bylo jasné, že se Jakim musí nějak pokusit o ten steal a tam jste okamžitě mohli vidět na flashování Tarkyho. Ještě někdo tam s ním, myslím, že to byl Robocoach, tam takto šel s flashem přes Baron Pit. Okamžitě byl spacifikován jungler týmu AS Trenčín. Dread tam šel do souboje s Optimusem, který taktéž vůbec nemohl vyhrát, když neměl Petrifying Gaze k dispozici, takže Baron pro ESUBu. Sadím se, že se budou snažit pravděpodobně pushovat skrze tu bottom lane, je tam 5. Drake, poslední. V tomto zápase Savior si ho může for free sebrat, i když já si myslím, že ESUBa tady nebude chtít ztrácet čas a že budou chtít okamžitě jít do nějakého puše. To je tohle jejich příležitost proto, aby se dostali do grupy a aby vytvořili prostor pro Vayne, by mohla dělat ty své příkusy, ale ten moment musí kalkulovat s tím, že Vladimír bude taktéž v teamfightu a ten si jde pro svůj další velký item. Co se flash týče, nemáme na Jakim a na Dreadovi, na druhé straně Tarky, Saulius i Kennen, takže těch iniciačních možností tam zas tak moc pro ESUBu není, protože vlastně jenom Savior je ten, kdo nějak může reálně začít teamfight. ESUBa velmi dobře. Velmi správně a velmi dobře roztahuje hru hned do několika částí. Snaží se pushovat na top lane, na bot lane, na mid lane, zároveň aby získali co nejvíc. I přesto, že už teď nejde tolik o goldy jako o ty věže, který umožní zničit inhibitory. Optimus teď není součástí fightu a pro AS Trenčín se teď láme chleba. Následujících, já nevím, 30, 40, 50 vteřin toho pushování může rozhodnout o tom, jestli zvládnou otevřít fight, který bude vítězný či nikoliv. Sledujte, jak ESUBa tahá na top lane, tahá na mid lane, úplně všude. Dread mezi tím kupuje čas, dostává all-in, teď nemá flash, dobrý sidestep. Dread ví, že má problém, snaží se trikovat, on přežívá, najednou je to na Bondrovi. Nemá all-in, hledá Saviora, běží dopředu. To je Bondro, který hledá ten triple kill v jednom fightu. Optima zemřel jako první, Darky šel jako druhý. Savior neměl jak tohle zvládnout taktéž. A kriticky AS Trenčín nestratili ani jeden inhibitor, tam okamžitě Bondro vycítil příležitost. Já ale vyzvihnu i basketovou práci, on tam našel přesně ten moment, který potřeboval. Na Optimase, který musel použít úplně vše pro to, aby se dostal do bezpečí, ale pak už nezbýval cooldown. Na tumblu nebyl flash, nebyl jakýkoliv
prostředek pro to, jak se vyhnout Vondrovi. Teď co z tohohle AS Trenčína dokáží získat? Jestli je to jenom Cloud Drake, hlavně oni získávají nějaký ten čas. Botomlin se samozřejmě teď bude pushovat, takže někdo tam bude muset reagovat. Divím se, že všichni čtyři hráči AS Trenčín jdou ke Cloud Drakeovi. Tam už dávno někdo mohl pushovat tuto plane a mohla být už někde na úrovni Riveru. Je to aspoň něco. Bohužel pro ně, zabitím tady tohohle draka, už stanovili respawn timer na Elder Drakea. Což je něco, co hraje ve prospěch ESUBI, která investovala ty zdroje, aby zabíjela ty draky v early game, aby měli nejenom malý bonusy na damage do objektivů a base damage Infernal Drakeů, ale aby měli setup a bonus stacky na Elder Drakea v tenhle ten moment, když se půjde fightit o Elder Drakea, tak to není ani trochu fair. Protože pokud Eldra získá AS Trenčín, tak je to nepříjemný, ale relativně OK a hratelný. Pokud Elder Drakea tady ale získá ESUBA, tak Tarky jenom na své Qčko tady může sebrat pomalu double kill. To jsou čtyři staky na ty Elementary Drakey, který přichází pro ESUBU a neskutečně nepříjemná situace, která přijde za pár minut. Mezitím ale se ještě určitě odehraje spoustu potyček a AS Trenčín ví, že tady stále mají čas. Technicky za to použijeme takový ten argument, který se občas používá. Optimus už silnější nebude. Jo, už má full item build, takže vlastně teď jako... To je úplně nejvíc frustrující část hry, podle mě. Když brzo dokončíš svůj build a teď víš, že všichni okolo už budou jenom silnější. A ty už prostě ne. Mě to hrozně frustruje. A hrozně mi to vadí. A myslím, že Optimus to bude mít podobně, protože on si je vědom toho, že teďka každýho zabije na 3 hity. Což se bude dít i později. Ale teďka má reálnou šanci v tom fightu aspoň přežít, protože ještě všichni nemají tolik damage. Jediný, kdo konkuruje, co se goldu týče a kdo má 1000 goldu bounty, je Vondro, nově příchozí top laner za AS Trenčín. Jeden problém pro AS Trenčín ale je, že samozřejmě efektivnost Vladimíra je mnohem větší právě s tím flashem. Myslím, že AS Trenčín budou právě na tenhle cooldown trochu čekat. To bych neviděl nutně jako chybu. To je v pohodě. No jasně. To bylo jako konstatování faktu. Blade of the Ruined King? Čistě asi proti Charvanovi? Já si myslím, že tady Hextech Gunblade by pro Charku klidně mohl být skvělý item, ale dobrá. Jenom dobrá. Jak Charka myslí? Přeci jenom Kennen toho moc nevydrží, Syndra taky ne, Vayne je potřeba prstnout. Jestli chceš zabíjet zrovna Charvana, který nemá jakože jediný item na damage, Xavior tady prostě dělá chodící vlajku a koláče. Hlavně pro AS Trenčín je potřeba, aby teď se hlavně uklidnili. Oni mají možnost, jak vyhrát tenhle zápas. Každý teamfight začíná víceméně stejně. Xavior používá svůj ulti na Dreda. Ten velice často okamžitě používá svůj Petrifying Gaze. Tam se dá možná ten cooldown ještě trochu držet. Za 10 vteřin tady bude Baron. Samozřejmě Skullcrab získá ESUBA, ta získala prioritu v této oblasti. Na bottom lane ale zase pushuje Vondro. Ta ESUBA se dostává do stejné situace. Každý ví, že oni musí toho Barona začít co nejdřív. A ten už taktéž začatý je a padá neskutečně rychle. Dva Mountain Drakeové a hlavně full item build na Optimusovi. Nicméně tentokrát sledujte, kde se nachází Jakey. Tarky o něm ještě stále neví, až teď si to teprve rozvěděli. Přichází Olin, je tady smite, Baron sice padá, Jakey to nezvládá, ale celou tu dobu na bot lane pushuje znovu Vladimír. Charka kupuje čas společně s Dreadem, se snaží jenom pushovat. Robocop tady zůstává, Optimus ruší recall a jde na pomoc svému spoluhráči. Obě dvě keríčka AS Trenčín jsou stále naživu, bot lane už odbránil. Tenhle ten moment Saulius, který si našel ten enchanted recall potom Baronovi. To Baron powerplay a hlavně Vasquez, který si tady zapomněl. A smrt doslova navíc, která by tady být nemusela, od AS Trenčín. To je 45 vteřin, to bude hodně bolet a ESUBA okamžitě začíná pushovat skrze top lane. Vayne nemá final aura, aspoň to je možná něco, s čím se dá pracovat. Za 10 vteřin Jakey, Dread, Charka už připravení odbránit tu top lane. No, vidíme, jak tahle 2v2 dopadne. Teď dobré Mystic Shot jistě na Optimuse. Kvéčka spamuje, ani nemusí používat basica taky pomalu. Charka ještě posílá True Shot baráž na
Tarkyho společně s Optimem, ale netrefuje ani jedno, Midlane mezi tím pušuje další hráč. Basket bude za 10 naživu, sice nebude mít Heroes Entrance, ale já si myslím, že je to dost v pohodě, díky, ale hledá flank a možná by mohl najít Optima, nevím, ale jestli tohle to vůbec chce. I když jsou tady rozdělení, nakonec díky skáče dopředu v zádech, ale teleport, Tarky je problém, tady je Flash of Reda, ten hledá Optima, Optimus nemá životy, Optimus padá! Ten Robocop je v problémech, má stopwatche, koupí trochu času, ale Vondro zvládne použít Tides of Blood. No a najednou je to na Saviorovi, který bere nohy na ramena v zádech, je Saulius, dvojice jungle a Saulius, kámo, bacha, bacha, bacha. Musí dávat pozor na tenhle Mystic Shot, přichází Flash, aby nedostal Souls, Iceborne Gauntlet. No bacha, teď ale 35 teří na Bane, Ice Trenchina mají super creepy na bottom lane. Ne, to je úplně něco jiného, Ice Trenchy totiž se pokusí o finish. Ano, oni pospíchají na bottom lane, tam Savior je první, to kdo pospíchá na tu vlnu. Tohle je pokus týmu Ice Trenchy, ukončit tenhle zápas teď tady. Savior kupuje čas, tohle je rozřez správně, sledujte co dělá Savior. On odtahuje tu vlnu pryč, nevím jestli tam nějaký minion zbyl, ale nemyslím si, že to můžou finishnout. Oni to jdou zkusit bez minionu, je tam ale Saulius, potankovat to musí Vasket. Spůjeme tam být Aftershock, tady je Flash dopředu a vypadá to, že stále stojí. Vypadá to, že Ice Trenchín zvládne to tohle dokončit! Savior je zvládný! Ještě to zvládnou! Paralexus a Ice Trenchín srovnává sérii na 1-1! Nevím, kdo to udělal, myslím si, že to byl Vondro. On totiž táhl jako první směrem na bottom lane. Běžel, co nejrychleji to šlo na Nexus a ten gól byl úžasný. Grand finále rozhodně nebude sweepem. A Ice Trenchín získávají zápas číslo 2. A risk je někdy zisk. Ale jaký risk? Klasický setup by tady znamenal jít pro Elder Drake a zkusit získat ještě nějakou věž na midlane. Forced fight hnedka potom s kůrovnama, s nákupem a doufat, že další fight s tím Eldrem už by si měl vyhrát. Ano, byla šance, tohle byl risk v risku. Oni dokonce, když už viděli, že teda dobře, vynecháme Eldra, jdeme finish. Oni se ještě rozhodli ho jít bez minionu, nechasovat Saviora, který pohotově a velmi správně zareagoval. Tím, jak odtahoval vlny minionu pryč, to bylo nejlepší, co v ten moment mohl tank Jarvan, který nemá reálně možnost. Myslím si, že Ezubu ani nenapadlo, že oni prostě facetanknou tu věž, protože možná si neskontrolovali, kolik reálně ta Nexusová věž měla životu. A kdokoliv, kdo to vymyslel s Ice Trenchín, tak teď ho můžou poplácávat po zádech, protože tohle je giga morální boost, ale nesmí se stát týmu Ice Trenchín to stejné, co Extatusu včera. Uchlácholit se a pak dostat totální přejezd na laning fázi pro Esobu. Oproti tomu, ti teď mají práci v tom se hlavně uklidnit, protože tenhle zápas byl v jejich rukách. Víš co, vyhrát hru takhle, tímhletím způsobem to chceš, ale víš co, nechceš? Na tohle dělat analýzu, protože ta nebude úplně jednoduchá a krátká. Takže to předáme raději dál, já si na to netroufnu. Dáme si pauzu a za chvilku zpátky na Rift. Máme za sebou neuvěřitelnou game. Ice Trenchín zvládl srovnat sérii proti týmu Esuba. Kamil kvůli tomu přestoupil do jiného týmu. Sledujeme teda finále Hitpoint Legends 3, kdo jste třeba teď naladili. Wow! Co k tomuhle všemu říct? Stalo se tam několik faktorů. Nebyla tam taková velká diference na midlane.
Vondro hrál úplně next level game, už jednou nám v Hitpoint Masters ukázal Pentakill, dneska to byla zase parádička v jeho podání na Vladimírovi. No a celkově AS Trenčín vypadali dobře, vydřeli si to vítězství až do konce. No, trošku to připomínalo vlastně tu včerejší hru mezi Esobou a Exatusem, kde Exatus taky to vydřel, hodně těsnou hru, kterou otáčeli, tak tohle bylo trošku podobný, ale tady to prostě byl Vondro 1v9 s tím Vladimírem, tam předváděl úplně neskutečné věci, ten jeden fight na top lane u toho inhibitoru, tam sebral triple kill, pak i teďka na konci, nebo i ten jeho split push tam prostě dělal hrozně moc. Já si myslím, že i tak je dost věcí v tom draftu pro oba týmy, co se musí zlepšit, třeba Yiki a jeho pick na Xenza absolutně nefungoval. To, jako Yiki měl asi 1-11 na konci, to byl v tom vítězném týmu, tam si myslím, že byla obrovská díra, tady ostatně můžeme ten draft vidět, což je dobře. Já jsem o tom chtěl mluvit, že ve chvíli, kdy tam přišel ten Xinzo, tak jo, není tam Rek'Sai, není tam Lee Sin, není tam Sejuani, ale už vím, že hraju proti Vayne a mám Galia, já jsem si myslím, že tam klidně prostě mohla přijít Vi, která teďka na tom peči je relativně slušná a víš, jakoby, že tam, když tam Galio, víš, že tam je prostě Cassiopeia a takový, tak nejspíš se bude stavit QSS, takže nechceš úplně něco jako Skarner, který taky teďka jakoby se začíná hrát trošku víc, viděli jsme ho ještě v LCK, LCS a tak podobně. A já si myslím, že ta Vi tady mohla být docela jakoby slušná odpověď na tu Vayne a ta Vayne byla problém. Tady to byl prostě Optimus proti Vondrovi a všichni ostatní tak jako, ne že by nic nedělali, ale tohle prostě byl souboj dvou hráčů. Já jsem před hrou hovoril, že teda vlastně před celou sériou jsem hovoril, že jediný způsob, jako jestli tam může dropnout hry, že nedají jakože ideální draft, ale podle mě v mojich očích dala Esuba brutální draft. A fakt netuším, jak mohli prehrát, jako mali Vayne, dvoch Infernalov, dvoch Mountainov. A jako bylo to divoké, jako Vondro dal 1v9, to bylo jako... Byly tam hodně třeba z individuální chyby třeba i od Sauliusa, ve chvíli, kdy jeho tým byl ahead, Saulius prostě flashoval in, aby zabil 1-6 Ikeho, dostal ho na 1-7, nechal tam shutdown, který si třeba sebral Charka, tím se prostě takhle Trenčín se vracel do zápasu a pak najednou si zjistil, hele, tyho Robocop umřel prostě na 1v1 na botu, Vladimirová osnosti je zvíc, Vladimír prostě pushuje jakoby už inhibitor turret, a co budeme dělat? A najednou prostě Esoba měla nůž na krku a v těch jakoby klíčových momentech to úplně nezvládla. Zvládla se získat toho jednoho našera, zebrat tam nějaký killy, ale pak s tím našerem, místo toho, aby to tahali jakoby na nějakou 1-3 a tahali tam hráče po těch linkách, tak se pustili do fightu a to je přesně to, co prostě Vondro chtěl. Já si myslím, že tam byl hlavně problém shotcallingu a v makro, lebo Vladimír na split pushy to jako nevidíme často. Většinou Vladimír to tam chce flanknout a vůbec Esoba nevěděla, co mala robiť s tím Vladimírem na té sajde a snažili se tam stále forsovat nějakého našora. Mm-hmm. Já jsem se chtěl doplnit, že podle mě byla možnost, byl tam vlastně Vincent na Vayne, podle mě třeba byla možnost zkusit i tu Vayne poslat proti tomu Vladovi na 1v1. Otázka je, jestli by byla schopná přežít ten burst. Jako Esoba mohla, oni se stále snažili forsovat toho barona, jako no to je správné, jako chceš to forsnout, aby si zasel ten split push. Ale oni nikdy nemali nějaký dobrý setup, nikdy si to nenapušal, nikdy nemali dobrý vision. Vždycky tam byly nějaké flank wardy, vždycky tam byly možnosti, jako ten AS Trenčín toho, viděli jsme i 50-50 na šora, to prostě takéto situace by se nemali stát, keď si tak ahead, jako byla Esoba. Je tam určitě room pro improvement na obou dvou stranách, jak si už zmiňoval, Saulius tam měl několik zajímavých momentů s otazníkem, kdy právě flashoval na Yikiho, který už v ten moment dával, já nevím, 60-100 goldů maximálně a odevzdával shutdowny. Na straně AS Trenčín nicméně taky Yiki neměl zrovna ideální hru, on aspoň teda nabejtil nějaký ty RTF momenty, ale rozhodně v případě Yikiho nebyla to dobrá hra, ať už co se draftu to Xinza týká, nebo samotného provedení ve hře. On tam na začátku v early game ztratil jeden buff, nebo on vlastně, buff a Skatlkreva, myslím, že ztratil. On vlastně, oni chceli tradovat junglu, ale tím pádem, že Robo měl prio na tope, tak on nemohl jít za ten jungle, lebo by tam umrel. To znamená, že Saulius dostal blue buff early a tím pádem byla i mid lane over. A Esoba mala pěkně začet tu early game. Jo, zase ten mid jakoby jungle šel pro Esobu, získali tam nějaký ty killy, Saulius zónil soupeře. Všechno to vypadalo dobře, Esoba měla ten lead, Vayne byla ahead, ale pak prostě udělali vlastní zase takový ty nevinucený chyby, ale to, já jsem o tom mluvil včera, nebo vlastně dneska jsem o tom mluvil, že včera Saulius dělal zbytečné chyby s tou svojí agresí a dneska se nám to projevilo prostě flashování dopředu, aby tam sbíral nějaký jeden za jedno, ještě tam nechá assist a shutdowny a podobně. Tohle si prostě úplně nemůžeš dovolit a víceméně byly to i ty jeho chybičky, které jakoby umožnily prostě Trenčínu se vrátit zpátky, on tam nechal docela zbytečné goldy. To je ta mentalita, no on hrá, přijde mi, že on si prostě potřebuje něco dokázat v této sérii a jako robí tam ty individuální play, chce se ukázat a ono to může backfirenout. Pojďme si ukázat highlighty z utkání
a Estrenčín proti e-sobě z hry číslo 2. Na začátku v early game, jak jsme říkali, vycházelo to pro e-sobu docela dobře tady, ale první ukázka toho, že Dread byl hladový. No ale hlavně jde o to, že teďka botlinka je zapušovaná, Dread se tady pouští prostě do toho revru, když tam nemá věc, je tam control ward a ve chvíli se to jak už je Tarky blízko tady tomu fightu. A to ještě vlastně bylo ve chvíli, kdy i Jakey se tady nechá zaengažovat od Xaviera. To ještě Jakey hodně štěstí, že dokáže získat vůbec ten jeden kill, ale vlastně pro Optima set byl první kill, ale jako Optima zatím hraje velice dobře. Jo. Heimerdinger, Vayna, fakt parádička, on dělal podle mě maximum, co teďka mohl. Tady vlastně můžeme vidět nějakou tu další situaci, prostě, kdy AS Renčín většinu těch fightů prohrával. Tady třeba v tom fightu to vlastně bude ta penta. Já si úplně nejsem jistý, jestli tady Votron neměl ultimátku. Optimus se zahral mega clean. Jo, a Xavier tady taky koupil hodně času díky tomu nakapu. Já si myslím, že prostě všichni si mysleli, že Optimus už je mrtvý. Jo, jo, oni ho neviděli, lebo on skočil kvečkom vlastně do Galia na melee range a všichni si mysleli, že ten Optimus už je dead, ale on vlastně byl v texture Galio. On byl, jo, on Invizon skočil do Galia a on stál v jeho texture a prostě ho neviděli ani jeho healthbar, lebo ten healthbar se prelíval s tím Galiovým healthbarom. Neuvěřitelně clean. Jo, bylo to jako, otraknýný jako. Bylo to i štěstíčko, ale opravdu Optimus hraje parádně jako. Jo, jo. Se nedá říct, že Optimus by byl ten důvod, proč tým dneška prohrál, to rozhodně ne. A myslím, že se můžeme shodnout na tom, že tato série je Optimus versus Vondro. No, zatím je to Optimus versus Vondro, jednoznačně do dalšího zápasu počítáme, že tam přijde ten ban na toho Vladimíra, prostě není důvod. A tady zase Saulius nějaký flash dopředu. A Jakey už ví, že prostě on nedává goldy, on tady už měl nějakých 1-6 a zase Saulius tam dělá nějaký solo, když hráči neberou objektiv prostě někde jinde. Bylo to hrozně zbytečný. On tady i zahrál na tu mentální notu, tak teďka mu na to, plešnu mu na hlavu. Tady je hrozná, jo, to je ta 50-50 situace. Ale tady je hrozná chyba, která přišla od Charky, že on se tady nechá vymazat. Jo, to je prvá chyba, ale pozrite se na Vision SUB, vlastně oni nemají vůbec setupnutého tohto našera. Jediná Verda za tým našerom není. To znamená, že tento baron je ultra risky, jako Jakey tam stále je. Oni jsou toto strašně pod tlakom, hej, v této situaci je to fakt nebezpečné. Vladimír tam pušuje inhib, takže musí se rychle rozhodnout, co chcou robiť. Toto bylo super, že flashli toho Xina. Tam to muselo přijít a podle mě i Jakey tam šel hodně brzo, když tam měl tu kontrolku, vidět, kolik má životu. Ale toto je stále fajn, jako, že Vladimír zobral bod inhibitor a jednu tu redu, myslím. A jako, bylo to asi fajn. Tady podle mě byla ta největší chyba. Tady když viděli, že prostě 4 hráči míří na tu topside a jsou tam jenom ve dvou, takže tady vůbec Xavier šel teďka do toho engage na Dreada. Tady si myslím, se přecenila ta síla, když prostě Vondro byl poblíž. Toto zahrál pěkně Vasket, on tam naplošal vlastně Optimusa a Vondro si ho už balanšoval. Když vidíme, jaký prostě Vondro má damage a víš, že ten Vlad tam běže, já si myslím, že tady Xavier nemusel engageovat a mohli to prostě hráči SUB ještě tahat s tím našorem po všech těch třech linkách, jo, jako využívat ten našor buff naplno. Toto intli Tarky s Optimusem tam vlastně na toto PM mali čo robiť a jak rotovali, tak je catch. No, tady Optimus tam měl hodně close na ty životy, on tady se pak vytíkal na ten poison. Na poslední chvíli, ale Charka měl stále full healthy a prostě toto je taký team comp, šel si pro ten kill. Toto je taký team comp, že keď umre Vayna, tak prostě ten team fight je over. Je tam ještě zbyla, už nemám prostě, čo tam spravit. No a byly to ty nevynucené chybičky, jo, to bol, který taky stály hrozně moc. Z toho byl vlastně ten drag, myslím. Ne, tady to je ten end. Škoda, že jsme neviděli tu 50. Já si myslím, že tady Vondro prostě zakoloval, protože on viděl, že to je druhé nexusové taretě, potom co přišel minun vyba, nechal nějakou třetinu životu. Škoda, že jsme neviděli tu situaci od toho našera, jak byl ten 50-50, tam je toho dost na rozoberaně. A co ještě přijde? Jo. To samozřejmě uvidíme tady závěrečná situace, kde Xavier se vlastně rozhodl natankovat všechny miniony a Strenčin si z toho nedělal vůbec chladnou hlavu. Samče to zahral super, jako v této situaci chceš zastavit ten prítok minion 2, aby ta tureta dostávala veľa menší temič, takže Xavier to zahral clean, ale asi už prostě nemali na to čempo, aby to vybuchovalo. No a výbuchem Nexusu skončila druhá hra téhleté BO5 série. Zatím to vypadá jako parádní podívaná. I kdyby třeba teď Esuba se měla poučit ze svých chyb a vyhrát tu hru, tak pořád tady bude ta možnost na obrácení situace, možnost na případnou pětiherní sérii, což je něco, co tady ve finále dlouho, ale opravdu dlouho nebylo. Já vás poprosím každého o jednu větu, o povzbuzení pro oba dva týmy, o pomoc, co udělat lépe, jak už klasicky se ptáme na analyst desku, začneme Bronkem. Určitě pro SUB je to prostě pořešit Vondra a tuto play, protože Vondro dělá problémy, já si myslím, že Vladimír půjde do banu. Co se týče AS Trenčín, zase si myslím, že ten
Xin v tom draftu se moc nehodil, že tam mohla přijít Vi, nebo klidně i Sejuani, myslím, se tam mohla objevit, se, ale... Že už se tak aktivně nehrál. Ale ta Vi, já jsem se prostě koukal a ta Vi mi tam přišla hrozně dobrá, protože Skanner by dodal garantovaný crowd control, aby jasný, že Vina stejně půjde k USS. Xin tam není moc ideální, lebo jako... Vzhledem k tomu team komp. Jo, ale ten Xinzo tam podle mě fakt nedával smysl. Jako dobrá. Já si myslím, že ten draft mohl být lepší. Esoba podle mě měla dobrý draft. Jo, lepší, podle mě. Jo, určitě měla jakoby lepší draft, ale musí protože Vondra je vidět, že Vondra je při chuti, že se nastartoval prostě včera a dneska bude chtít pokračovat. Myslím si, že Robo jakoby získal docela solidní matchup. Viděli jsme to i vlastně v LCS a podobně, že se prostě do Vladimíra Keren aktivně draftuje a víceméně to i zvládal Robocop v té early game, ale pak jak prostě zase Vlad nabírá ty itemy, tak je to horší a horší. Nedokázal si s tím poradit. A já si ale myslím, že Esoba draft je v pohodě, ale jsou to ty chyby, které hráči udělali a ty prostě ty nevynucené chyby. Takový to podcenění soupeře, snaha o to, aby si udělal nějaký prostě play zbytečný, ve chvíli, kdy nemusíš. Co je stalo tady ten zápas? Myslím, že Esoba má momentálně největší problém sami se sebou. Jako, já nevím. Je to hlavně, no? Oni mali tak insane draft, jako máš tam prostě tu Vayne Braum a to do Galio, a ten Galio si nemá zahrát tu hru, jako to se nedá hrát, hej. A ještě ten fakt, že mali dvoch Infernal a dvoch Mountainu a prehrali tu hru, tak to je jakože velká špatná pro Esobu. A som prekvapený, že aj Strenčin dokázali túto hru vyhrať. Fakt som si nemyslel, že toto môžu vyhrať s týmto draftom. Ja som teda fakt hovoril, že jediný problém, alebo teda jediný spôsob, ako Esoba môže prehrať, je na draft. A podľa mňa v mojich očiach fakt vyhrali draft a extrémne. A ten fakt, že prehrali túto hru, tak je, neviem, čo sa v šatne deje, ako Esoba to nezvláda mentálne. A myslím, že aj Strenčin má teraz navrch a keď ukážu nejakú toto sebavedomie a confidence a nabehnú do tej hry a nebudú sa bať robiť play, tak myslím si, že môžu čoknúť Esobu a teda v tretej hre vyhrať. Díky vám. Důležitá informace pro vás diváky na Facebooku, případně v chatu určitě dostanete taky pokyny. Běží soutěž o dresy Origin, které máme právě díky téhleté organizaci. Tímhle zdravíme i Patrika do Berlína, který bude hrát až, myslím, že za dva týdny proti G2 eSports o postup do finále LEC. Takže určitě máte možnost vyhrát tyhle ty nádherné dresy díky Origin, díky Deficiovi konkrétně. Za malou chvíli po reklamní pauze už se dostaneme do třetí hry BO5 série, finále Hitpoint Legends 3, takže určitě zadnáte to kávička, záchod a kam neodcházejte, vrtě se zpátky. Na viděnou. Čest. Spravedlnost. Tradice. Jen okovy pro nevzdělance. Po 15 letech v temnotě jsem spatřil světlo. Vidím svět bez pánů a poddaných. Kde je každý demáciec králem? A kde je těm, kdo nás drží v okovech? Jejich moc vyrvána z rukou. Povstaňte, bratři a sestry! Cokoliv na nás chystají, přetrváme. Rozdrťte tyrany. Získejte zpět, co vám právem patří. A jejich království spalte na popel. Abychom zažehli oheň, stačí nám jediná jiskra.